No nazdar, tak zatímco minule jsme si povídali detailně o elektrické bezpečnosti, tak dneska vám ukážu, jak by se to dalo udělat, když byste boiler chtěli napájet nízkým napětím. Po tom, co jsem posledně udělal ten krásný prototyp, tak můj hlavní úkol je teďka... Super sport, kterýmu byste nerozuměli. Je to spaní? No, ale mezi tím se mi objevilo pár dotazů, který jako se mě ptali, jak si to jako představuju, napájet boiler nízkým napětím, a já jsem si říkal OK, tak dávám k tomu nějaký data, jo. A udělal jsem takovou krásnou tabulku a do té tabulky jsem dal topný tělesa, o kterých by se dalo uvažovat v případě napájení boileru nízkým stejnosměrným napětím. Ty napěťové rozsahy jsou tam rozdělený na modrý napěťový rozsah, což je 30 až 40 V. To je v případě, že mám nějaký ten celkem normální fotovoltaický panel a vůbec si nedávám do série, chci jet vyloženě na nízkém napětí, to znamená typicky těch 35 V. Zelený pole, to je těch 70 V, to je ta hranice, o které jsem mluvil v minulém videu. Jestli nevíte, tak se na to podívejte. Ty topné spirály seřazený podle vnitřního odporu. Čím vyšší je vnitřní odpor, tak tím vyšší napájecí napětí to potřebuje. A čím nižší, tak tím nižší samozřejmě napětí se dá použít, ale má to taky své limity. Teďka pro začátek můžu říct, že těch prvních pět horních si můžete v podstatě škrtnout, pokud uvažujete o 70 V napájení. A to z toho důvodu, že pokud chci používat boiler na 70 V, tak bych měl mít topný těleso, který má vnitřní odpor pod cca třeba 10 ohmů, protože těch 10 ohmů je taková hranice, kdy to má jako nějaký význam. Když budu někde kolem 6-7 ohmů, tak jsem jako na tom dobře, protože ten výkon, který do toho boileru dostanu za ten den, tak už je dostatečný. Jak v té tabulce vidíte, tak ty šedý čísla jsou všechny menší než 400 W. Těch 400 W jsem zvolil proto, že to je takový jako rozumný číslo, který už je v tom boileru trochu vidět. Jo, když předpokládám, že mi na to v létě svítí 10 hodin sluníčko, to znamená, že ten boiler bude schopný si z té spirály topný vzít 4 kWh, to už je docela vidět. Někomu to dokonce pokryje kompletní spotřebu, někomu ne, podle toho, jak má velkou rodinu, jak má velký boiler, jak má dobrý boiler, jo. Mám tam topný tělesa od dvou možných dodavatelů. Jedno jsou standardní, třífázový, mokrý topný tělesa do elektrokotlů. Já ho v boileru mám. Jsou vyznačený tučně a dají se koupit na webu elny.cz. Odkaz dám dole. A ty, co nejsou tučně zobrazený, tak to jsou suchý topný tělesa, použitelný v dražických boilerech. A to je Nadeta. Ty jsou pravděpodobně schopný vám udělat, co si vymyslíte, ale tohle to jsou věci, které jsem našel u nich na internetu v katalogu. Upozorňuji, že ani jedna z těch firm mi nic neplatí. A je to tady jenom proto, abych mohl ukázat, jaký možnosti jsou v napájení boileru nízkým napětím. Když se na tu tabulku podívám, tak je zřejmý, že je problematický napájet 35 V boiler. Jo? Těch možností tam pár je, ale vidíte, že ta nejspodnější topná spirála má odpor jenom těsně přes 1 ohm, to znamená, je dost náročná na napájecí kabely, na průřezy kabelů a další věci. A těch 900 W při 32 V už je skoro 30 A, to není žádná legrace. Takže já tady v tom můžu uvažovat pouze, pokud mám panely, které mají třeba 30, 31,5 V, něco takového, můžu o tom uvažovat. Ale ve chvíli, kdy mám tam těch panelů moc a vyleze mi to blízko k VOCčku, tak už mám jako možnost, že té spirále topný ublížím. Protože já pokud budu mít vyšší napětí na těch panelech, například třeba 37 V, tak už docela významně přesahuju, na co je to topný těleso konstruovaný, mohl bych ho spálit. Když si vemu ty další dva řádky od spoda, to jsou 48 V topný spirály. Jo. 48 V topná spirála samozřejmě ani na 40 V nedá plný výkon, ale to znamená, že tam mám rezervu, to znamená, že by mi mohla jako vydržet poměrně dlouho.
A když se budeme bavit o té spirále 2x800W, to jsou dvě topné spirály v jednom tělese, a já je můžu zapojit paralelně, potom mají teda 1,4 ohmu a můžu je na těch 40 V klidně napájet, ale zároveň to můžu zapojit sériově, a to je čtvrtý řádek od spodu. To samé topné těleso, v tu chvíli to může být napájený až 96 V, klesnou mi tam proudy, a já jsem z toho schopnej na 77 V dostat kW, bez nějakých velkých problémů. Ten samý případ je samozřejmě těch 2x600W, topný těleso, který se dá zapojit na 48 V a dá se zapojit na 96 V, respektive na 35 a na 70 V. Ty jsou docela zajímavý, protože já když dokážu dostat do boileru 600 W až kW, tak já ho pravděpodobně dokážu udělat soběstačný. Pravděpodobně budu mít dost energie na to, abych ve slunečný den, a možná i když ten slunečný den třeba není celý, tak abych natopil ten boiler naplno. Obrovská výhoda toho, když já používám 48, potažmo 96 voltů spirály, nebo i víc, na napájecím napětí 70 až 80 voltů, nebo případně 40 voltů, je ten, že já, když to převýkonuju, a těch panelů tam mám o hodně víc, než kolik je možný příkon té spirály, tak já nemám šanci, že bych tu topnou spirálu zničil. Ta prostě bude fungovat pořád. Samozřejmě na 35 V já naprosto nemůžu uvažovat o tom, že bych použil topný tělesa na 230 V. To prostě nefunguje, fungovat nebude, protože to bude mít úplně minimální výkony. Jo? Zajímavý ale je, že na 70 V se dá uvažovat o 4,5 kW nebo 6 kW na 230 V. Ta firma Elny mimochodem má ještě taky 7,5 a 9 kW spirály, ale ty nejsou 230, ale 400 V, takže jsou jako na nízký napětí nevhodný. Zatímco ta 6 kW na 70 V je to 550 W, není to moc, ale ona ta spirála není úplně drahá, je standardní. K těm 230 V ještě můžu přiřadit 2100 W 120 V. Což je vlastně taky dobrá volba, protože všechny tyhle ty můžu napájet nejenom 70 V, ale teoreticky ty 35 V panely můžu mít 3 v sérii, ty spirály to vydržej, výkon budu mít podstatně větší, samozřejmě už to není bezpečný napětí, o tom jsme se bavili minule, ale mám tam větší volnost a můžu si zvolit vyšší napětí, pokud potřebuju, pokud se rozhodnu, že to tak chci a nespálím ty topný tělesa. Zatímco, když vemu topný těleso 96 V, tak prostě tři panely do série nedám, protože bych ho odkouřil. Samozřejmě, málo kdo z lidí má 6 kW topnou spirálu v boileru, který má prostě topnou spirálu mokrou, většinou tam mají 2 kW. Na to můžu rovnou zapomenout, že bych to napájil 70 V, protože na co je mi 180 W. To je jako úplně k ničemu. Ale od těch 4,5 kW už se o tom uvažovat dá. A ty topný tělesa, pokud se používají tyhle ty topný tělesa z těch kotlů, tak oni mají prostě všechny stejný závit. Jedno vyšroubuju, druhý našroubuju. Já jsem teda samozřejmě to na tom boileru neměl, tenhle závit, takže jsem musel si nechat udělat redukci. Ale ta redukce mě stála prostě pár stovek. Teď já se můžu dokonce i rozhodnout, že třeba připojím na to nízký napětí jenom dvě, pak budu mít 4 kW, na těch 70 V jako nic moc, ale už tam mám jednu spirálu, kterou můžu připojit na 230 a můžu to napájet ze sítě ještě bokem. Jo. To samý firma Nadeta. Když se jako do toho katalogu podíváte, tak zjistíte, že některý ty topný tělesa, který jsou rozdělený na dvě, tak jedno z těch vynutí je na 230 V a jedno z těch vynutí je na nižší napětí. Takže i tohle je samozřejmě možnost, jo? Ale je potřeba si to vyspecifikovat. Já tohle video dělám proto, abyste si uvědomili, že existují topné spirály na 230 V, které jdou použít na 70 V a fungovat to bude taky a fungovat to bude dobře.
Takže čau. To byla trocha teorie. Jestli k tomu máte někdo dotazy, tak dole do komentářů mi to pište. No a příště už vám snad ukážu novou generaci prototypu. Takže čus.